Dobrý den, jmenuji se Petr Havolka a video, který jsme připravili, dokumentuje renovaci tohle úžasného amerického obytného přívěsu Airstream. Je to Flying Cloud z roku 1954, dotažený přímo z Washingtonu. Tak začínáme dělat interiér karavanu. Já vás teď vemu dovnitř a podíváme se, co máme hotový, zatím jenom málo. A hlavně, co budeme dělat. Tak pojďme. Tak, máme hotovou kostru pro kuchyň. Začátek. A tady máme skříň v obývacím pokoji, kterou jsme začali jaký dělat kostru. Pak bude následovat záchod, který bude až nahoru a pokračujeme skříní, šatní skříní a tady vlastně budeme pak připravovat celou postel. A co bude zajímavý, budou naše dvířka ke kuchyňský lince a k dalším skřínkám, které jsou dřevěný, kombinace dřeva a hliníku, takže budou takové krásný hliníkový dvířka. Budou tady všude. Takže to bude vypadat velmi pěkně a bude to před celým karavanem. Tak, kuchyň už taky vypadá, že už ji máme v celku. Usadili jsme dřez. Ještě tady musíme dělat celý propojení. Co se týká dvířek, jsou usazený, uchytky máme, jen už zbývají police. Takže police a máme kuchyňskou linku hotovou. Tak poličky máme natřený, vyříznutý, natřený. Teď je půjdeme usadit. Máme hotovou ložnici. Ložnice je zajímavá tím, že je tam nejvíc uloženého prostoru z celého karavanu. Uložený prostory máme schovaný vlastně po celé části postele. Otvírají se zleva, zprava, ze zadu. To je jedna varianta. A nicméně to je varianta, když se dá pryč madrace. Nebo je tady druhá varianta, když budou madrace, a to jsou dvířka. Dvířka plus vysoupávací šuplíčky budeme mít. Ty se vždycky vytáhnou
a může si člověk vybrat, co potřebuje a zase to zašoupne zpátky. Takže jsou dvě varianty. Do těch zadních se stejně dostaneme jenom, když dáme madrace pryč do těch zadních. Tak uvidíme, jaký věci se tam budou dávat. Ale asi ty nejméně potřebné. Tak tohle tu už máme celou, už máme všechny stěny, což na obrázcích předtím nevypadalo, že by byla celá. Máme hotové dveře, máme vnitřek a co zbývá? No ještě to zbývá hodně, nicméně musíme usadit toaletu, která je zatím v ložnici. A co se týká toalety, tak budeme mít tady takový super dvířka, protože toaleta je kazetová. Takže tady máme výstup z té toalety, z té kazety. Tady dole, tady budou schovaný dvířka, otevře se, toaleta se vytáhne, odnese a zase se přes tyhle ty dvířka vrátí. Takže to je naše speciální dvířka pro kazetovou toaletu. Tak, máme tady zrekonstruovanou skřínku, původní z karavanu, a teď musíme teda v interiéru dodělat dvířka. To znamená, že teda původní panty obrousíme a vyleštíme i zabírání, desku celou vyměníme a uvidíme, jak to dopadne. Přemýšleli jsme, co s oknama, ohledně oken, jestli tam dát závěsy, nebo jestli tam dát žaluzie. Nakonec jsme vymysleli, že jsme tam dali tyhle ty, jak jsem říká, plise, tyhle ty látkové žaluzie z obou strany, že bychom je připevnili nahoru dolů a mohli si nastavovat, jestli chceme zatáhnout od zhora, od spoda, nebo jestli chceme kompletní. Co se týká šatní skříně, už to máme z jednoho kusu dělaný, teda z jednoho kusu plechu dělaný dveře, ještě tam nemáme držáček. Co se týká vnitřku, chybí nám police, doděláme police a skříň bude hotová. A vedle šatní skříně máme prostor pro zrcadla. Zrcadla budeme lepit v menší kusy, uvidíme, doufám, že nám nespadnou, ale nalepíme a připevníme tady menší kusy zrcadel. Je to prakticky, budou vedle šatní skříně a zároveň budou vedle záchodu. Na záchod se podívám za chvilku. Právě se nacházíme v obýváku. Zde máme obývák. Obývák se nachází v zadní části karavanu. Tak, co máme z obýváku hotovo? Z obýváku máme hotovo skřínku. A co nám chybí, je rozkládací stůl, který bude v těch místech, kam by se měli vít až 4 lidi.
pohodlně byste to měli naobědvat nebo na večeře. A co se týká poslední části v obýváku, bude rozkládací židle, která by měla být rozkládací na pohovku. Takže bychom si měli udělat nějakou, doufám, že dobrou postel, na který by si vyspal aspoň jeden člověk. Tím pádem bychom měli v obýváku jedno místo na spaní, v ložnici bychom měli mít 2 až 3 podle velikosti a tím pádem celkem pro 4, karavan bude pro 4 lidi na spaní. Protože tady máme některé části ještě volné, kde se hodí malba, rozhodla jsem se vzít do ruky štětic a barvy a některé části domalovat. První část, druhá část, tam budu ještě pokračovat a pak projdu do ložnice, kde nakreslím ještě noční oblohu, aby se nám to přespalo. Dneska nám přivezli autoledničku CarWest. Tato autolednička má obsah 50 litrů, je na 1224 V, lednička je 5 až 15 stupňů a mraznička je minus 18. Připojení máme krásné 12 V, tady 2 kablíky, připojíme a chladíme, mrazíme. Co máme dál? V lednice vidíme, že máme krásné 2 místa na šampaňský, krásné místo na křepelčí vajíčka, potom tady máme mrazák na led, který je potřeba, a tady máme prostor na pivo, na plechovky a zeleninu. Pěkný, ne? Pěkný. No a co je ještě nejkrásnější, že tahle lednička má přesně barvu, kterou my do karavanu Airstream potřebujeme. To bude do karavanu. To bude do karavanu. Co? Dobrá je? Jo. Pojď se. Tak, ještě podpis a máme karavan kompletně hotový. Airstream Hollywood bude dokončen.